jsem si umyl ruce. Vlastně byliš ty. Nazdár. No, ne, vůbec. Pohodě, nerušíš. Pohodě, to se vás vydejte mu ty kutky, ano. No, ne, vůbec. Prosím tě, no. Jo, myslel jsem ty nám budeště, jo? Já jsem tě scházel včera, prosím tě, protože mě volal pan docent Svačina, jo? Říkal pan doktor Liták, jestli že by přišli na večeři, přesně tak. Já jsem nevěděl, jestli máme něco doma, že bys prostě koupila něco. Jo, že ne, jo, nepočítala s tím, dobře, no, tak třeba na kávu jenom, že bys koupila, jak se sička, a čím jsi pozvali na... Ne, to já jsem mluvám, to já jsem... To máš pravdu, to je to, ty máš večer judo, to je pravda. On by určitě nebyl problém to odložit na středu, že jo, nikdo nic nejde. Jo, dobře, no tak jsme dohodnutí. Jo, prosím tě, a v květnu jsem se s tebou chtěl na Šumavu, že bychom... No, ona se teď rozmáhá na cykloturistika, tak jsem... Jo, dobře, tak se vám podívám. No tak se domluvíme doma. Tak jo, tak pá. Dejte to sem. Povídám, dejte to sem, žádný. Dejte to sem. Slyšte, víte, co jste mu vyjít? Ne. Taky ne.